Так. To buší do toho děcka? Že mají pěkný pohyb. Jak kačenky. Teďka na kterou stranu měli jít, že? S otevřenou tlamou. Budou utáhaní, my pak už je další mačičko. Ještě je očerý. Ale že vypadá jak fudlíci, hned jak mají oholené no. To je hrozně, minulý týden jsme fotili bez sněhu, že? A teď je vedro, že? Teď je takový fotit na pěkný. Ale ocelsky nosí všichni pěkně. Že to nemá nikdo, pěkně. To bude to stačit? No, myslím, že asi jo. Máme toho asi za 10.